Čau lidi, vítám vás, TPZ, máme tady další klasickou hru můj nový série, hrajeme dětství a tentokrát Wolfenstein 3D, tady jdeme na to, na to klasiku, jasně, Escape a Classic on, jo jdeme na to. Tohle hru musí znát každý, to je úplně první hra ve 3D. 3D prostorem, to začala. Tak, pak se Němci. Zabíjí se tady Němci hlavně, že jo, to je jasný. Je to prostě Wolfenstein, klasický. A je žrádlo. Tady už jsem byl. Nic. Rakáská muzika. Tady je pan Hitler, že jo. Který někde bude vzít, ale někde jo. Se pamatuju taky. Když si ty obrazy hezky posunovat nějak. A jak který? Ne. No, všechny nejdou, no, to je jasný, že jo. Uj, tady je schovaný, panáček, tady je schovaný. Překvapení nějaký, že jo? No jo, pamatuju si dobře, má zbraň. Co pane Hitler tady, nemáte nic už? Ne, nemáte. To je škoda. Ne, kulomet. Jakoby, skoro. Ne, to taky nic není. Že nevím, proč. Ojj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 
věcí. Takže takový hry už nevychází, no dneska vůbec. Ale klasika. Já jsem udělat remake, ne tyhle hry, no jo, tady je. Tady je schovaný. Tady má za to, pan Hitler. A na oboje. Zase nějak. Ne jo, ne, nechci si jet. Počka. Chci se asi zamotal trošku, tady nic není, ne? Tady jsem byl, takže musím zpátky. No jasný, tady je pan nacista. Je to rovně, no. A já, tady jsou. Jak to je, budu nacisti, jak je to dobrý. Tady nic. A tady je konec, ano. No, to je se klasik, no. Hotovo, za 3 minuty. No, to by zatočilo, si myslím, nějakou ukázku z tady klasický hry. To určitě musíme znát všichni, protože to nemá co jako rád dál. Je to taková klasika, co hrál každý určitě. Tak jo, pokud se vám to líbilo, napište komentář, jak, a proč a tak dál. Dejte like, dejte odběr, a uvidíme se příště u další série. Hrajeme o dětství, teď je jediný čus. A nebo taky další jiný hry. Čus.